パブリックスイングスか。ネアルワイトブログですね。ネアルワイトブログ。あんまり作ってしまえるかやっちゃって。Трошку на часте. Ми там стоїмо в 53, а от поїздимо на 7. Все в спадки. Příští станиця Pardubice, Росице над Лабем. No takhle, mám psaný, jak vidím, tam je, vy jste tam 57 a on odjíždí v 11. Nebo v 11. Čas, no, že nemusíme jo, tak spěchat. Bylo to vystěhovaný a výhodu, než no, měli tam to nešlo. Co tu cestující neznají. Tak je to dost mate, že my vlastně jedeme zase jakoby zpátky. Thank you.
mám to tady tak. Já si tady takhle venkem jedu na vody a
rodin. Ahoj.
Zaječice. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace.
stanice Kras u Chrudiny.
Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Thank you.
Zlínsko v Čechách. Tady na to bude, to přijede. Bombastické.